Víš, co to je buňka? Buňka? To nevím. Na co to je? A víš, co je tohle? Já to vím. To je okulár, tubus, tady je šroub, objekty, tady je zvaj, to je kondenzor, to je celý mikroskop, to je nanejskolky, hezké koje. Histologie, věda o tom, jak to v nás žije. Stavba tkání, složení buněk a co o nich víme. Histologie, vzorek zafixuj, ať nehnije. Biopsie či nekropsie, ověřte si, jestli bije. Chci zkoumat barevný obrazy, tak to zalej na kraje a obarvy, ať to vydrží a můžem to zobrazit. Připravený nálev nitrocelulózy, mikrotom dělá mikroskopické řezy. Dám si bílkem na sklo, si ten vzorek přilepím. Karmin, hematoxylin či eozin. Modro-červená barva, to nevím. Pokud to neskusím, tak se to nedovím. Pokus omyl, jsou moje metody. Valím před mikroskop, nešlo to, tak jsem do něj kop. Nelíbilo se mu to a poslal mě do útrop. Teď nevím, kam padám, do matrix, do membrán. Jaká je to tkáň a z čeho se skládá? Hej, poslouchy, radíme. No? Kudy dej se, kudy ne. Buněk, ptej se upřímně, stejně jako purkyně. Kdo to je? Dobře prohledej tkáně v epitelové vládě. Okay. Dej si pozor na záně, hlavně drž se v bazáně. Jako normálně. Padání do tkání nebylo fatální. Epitel trančitý, plošný, retikulární. Zachránila mě membrána bazální. Dál mě nepustila a já zůstal na ní. No není to banální, když dojde k selhání. Teď mi nic nebrání prozkoumat to tady. Přede mnou se buňky rovnají do řady. Zonula TJ a Lišta Tmelová. Začaly buňky k sobě stmelovat. Tedy nebudu pomlouvat. Nesmysl mi tady staví z buněk domy. Zjevily se mezibuněční telefony. Jsou to konexony. Málem jsem do nich narazil. Stejně za to mohli, oni. Dojdu k jedné celule a nikde žádná cedule. A najednou mikrokot mě pohlcuje. Jako co je, jako kartáčový lem. Loučím se nano s Bohem. Počkej, co je? To je co kolem tady za bordel? Zemětce? Pojďme. Skejtu na Golgiho komplexu, na hlavě flexu, pod sebou desku a v tom vyrušil mě ribozom. Translaci dělá on, kam se hrabe lysozom, což je práce, musím dom. Začínám se ztrácet, těch pojmů není 20. Buňka mě nechce, pošle mě neuronu do kapse. Úplně hladce jsem se dostal až do synapse. Depolarizace říká, rychle ztrať se. Ještě nadechnout se musím, než se mi dopamin dostane do pusy. A co teď zkusím? Chci pryč, já se dusím. Jeden oxyhemoglobín, další prosím. Houstné atmosféra, srazila mě hematoencefalická bariéra. A tobě ať se vydaří histologická éra. A vůbec tvoje kariéra, tohle je dovolená lidská riviéra. Jak se radíme, už jdu. My už slíčkám.